Ahoj lidi, tady je Pepax Minecraft a vítám vás u mýho nového videa. Tentokrát už, protože jsem velice naskylovaný v této hře Minecraft a i kamarád mě naučil dělat recepty na lektvary, tak se nechám zabít a natěžím si vod a uděláme si dneska v tomhle díle pro nástroje. Uděláme si tak profesionální nástroje, jako budeme na velice profesionální úrovni. Slyšel jsem to v jednom videu od nějakého profesionála, co to psal velice správně. Myslím, že je také na tak veliké úrovni profesionality jako já, možná i větší. Tak utíkáme před zombiema. Srépeři, tady jsou srépeři, tamhle jsou koníci, jako to jsou ty a druhého, třetího dílu, koníci, to jsou naši koníci. Tady jsou oslíci, babi, oslíci, donkej, ještě tady ten má 30 hpček, tak hpčka, máš hodně hpček, víš to. To je hepeček, že jo? Máš hromadu hepeček. Tak, hop, neschazuj mě. Ty se děláš jako ty zlobiví koníci. Prosím, neschazuj Pepux. Jo, a ten v tomhle díle si postavíme já si přepnu na Peaceful. Je to fakt moc těžký teďka ještě. Já nemám tak skillet nástroje. Já jsem řekl skillet, protože jsem se přeřekl, sorry. Já vím. Jo a mělo být videjko z Battlefieldu 4, ale kamarád to nějak nechtěl, jako, nebo jsme na to zapomněli. A teď už musíme mít nějaké premium nebo vat, co to je. Já jsem to řekl velice pro anglicky. Tak. Crafting table. Tak. Máme crafting table. Tak, a teď vám ukážu velice pro věc. Budeme mít dokonce 100 věci. Jsem zjistil 100. Představte si, jak to je 100 věci. 100. Teď jsme měli všechno rukou, jako všechno jsme museli mingovat rukou. A teď dokonce vám ukážu jeden takový trik. Ale já jsem takový dobrý už v tom Minecraftu, takže mi to bude velice dobře. No, vidíte, natěžil jsem to. Víte, můžu kopat tunel. Jo a velice se vám omlouvám, že už dlouho nebylo Pepax videjko. Brzy budou zase nová, možná zítra. Pozítří. Budou prostě, bude jich víc asi, protože si nějaké přetočí. Já jsem takový zlobivec, haha. Jo a brzo bude nějaký jako veliký sestřih za 20 odběratelů, jestli nějaké budu mít. Jo a co jsem koukal, tak někdo mi odepsal, že chodím do školky, což je velice neprofesionální. Jo a já se snažím mluvit jako ten profesionál, jak jsem ho viděl v tom videu. Tak. A vyrobíme si ještě axe, tak. A teď máme úplně všechno. Budou zase nejlepší hráči Minecraftu. Máme 100 věci, což je fakt cool, jako, jak já mluvím jako on, ten profesionál, jak se jmenoval, Donkej. Ty Donkejové, já až najdu sadedele, tak si je ochotřím. Tak, pik, zabil jsem pik. Až budeme hrát totiž na asi, tak budeme potřebovat hamad. Nebo jak se... hamad. Tak tamhle je další pik. Tady je pik. Tak jdeme zabít pika. Čau piku. Tak seš mrtvej piku. Zabili jsme pika. Ale ne Pikachu, ale pika. Je to pik jako prase. Vypadá to jako praze.
Já jsem Minecrafták, já jsem teda Peppa X Minecrafták, já nejsem ještě Minecrafták, ale jednou bych chtěl být tak slavný jako on. Už se k tomu velice přibližuji, mám 20 subscriberů a přes 100 FPS, někdy to klesne na 80, ale nevím, to se asi, jak říkají nějaký youtubeři, generuje svět. Jo a tamhle máme domeček. No konce, tam máme domeček. No a víte co, já si tam udělám? Já normálně udělám Peppax skill, jako budu mít Peppax skill. Já už to budu říkat prostě takhle, já prostě říkám furt skill. Tak budu mít Peppax skill a ten dům, jako uděláme si tam postel asi. A nebo se rozšíříme tenhle díl. Tak. La. Já jsem veliký Peppax, jo, Peppax. Jo, já jsem Minecrafták, jo, Peppax. Jo, Peppax, jo, Peppax, jo. Já jsem Peppaxíček. Tak. Teď to tady jako zvětšíme, tak. A velice to zvětšíme. Jo a dneska nějaký Smos vydali nějaký nový Assassin song, jako, tak se na to jukněte. A já si už jste to všichni viděli. Tak, tady je socha Hathera. Ještě z nějaké, byla starší už epizoda. Mě to udělal Doublec Lidsk a já nevím proč. Já jsem to řekl, sorry, že jsem řekl nevím. Já nevím proč. Tak, zase Doublec Lidsk, co to je? Z toho si mi necraftem dneska. Jo, tak. Ještě to dáme víc dozadu, tak. Tak. A tohle bude náš super dům, domeček. Minecraftu, jako. Tohle bude můj, v tomhle díle jsem fakt velice pokročil. Od toho minulého to bylo fakt velice, jako byl jsem mnohem víc profi teď, jako. Takže čekám, jako, že už najdu v příštím díle nějaký iron, což je velice pokročilá ruda. Jako, a dá se velice pokročit, jako vytěžit, dá se vytěžit jenom 100 nepickaxem. A potom možná doufám, že najdu diamondy. Jako já možná budu hrát chvilku za nějakou, jako za kamerkou. Ale já to nedělám schválně, já to dělám, abych jako získal surovinky, jo? Tak se nezlobte, fanoušci. Tak, jdeme. Tak. Já jsem Peppax. La, Peppaxík. Peppaxíček, Peppaxíček. La, já jsem Peppaxík. La, a ty ne. La. Jo a já si to chci už hnedka udělat voden jako podlaží, protože jsem slyšel, že je to pak hodně hezké, tak já to zkusím. Furt mi to dělá Doublec Lidsk. Já se pak musím podívat, jako proč mi to dělá Doublec Lidsk. Ale to mi asi dělá jenom u Minecraftu, protože jsem hrál jiné hry a u nich mi to nedělalo, což je velice divné. A tady je náš House z Minecraftboxu samozřejmě. Já jsem si dělal srandu, haha, no vy jste si mysleli, že ne, haha, já jsem vás joknul jsem vás. Tak, la, já jsem Peppax. Furt mi to dělá ten Doublec Lidsk, já nevím proč. Asi nevím. Zase Doublec Lidsk. Toto nedrží, asi to je proto, že to nějak držím, nebo co. Tak, a teď dostavíme náš epický domeček. Tak. Zase Doublec Lidsk, já nevím. Ale tohle byl velice hustý Doublec Lidsk, já nevím proč. To bylo hustý, ale bylo to velice hustý. Sakra, já jsem si omylem vyrobil trapdoor. A to jsem nechtěl, já jsem chtěl fence. Tak. Já jsem s tímhle nikdy moc neuměl, s touhle věcičkou. Tak.
Asi jako shift se to mělo dát, že jo? Takhle to tam dám. A takhle. Jo, asi jo. Jo, já jsem hrál nějaké technické mody s modem GregTech. A to bylo velice těžké. A skoro jsem to nezvládl. Fakt skoro ne. A už jsem si vykraftil furnace v tom, což byla velice cool věc a v tomhle a tu bych si chtěl taky vyrobit u nás v tomhle díle jako. Protože tenhle díl Pepaxe by měl být jako, já jsem totiž Pepax, tak o sobě říkám, jako Pepax, jako série, jako Pepax hraje, že jo, tak to by mělo být velice cool, hele. Tak, jo a viděl jsem, že nějaký MC Petko vydal nové videjko a můj 3. let's play a říká mu jako, že jako je to můj asi, já nevím, asi je to velice taky hustý týpeček, hacknul se dokonce na nějaký server, já nevím, jak se to dělá, ale byl velice hustý přitom, tak. Good, tak vykutali jsme dříví, tak. Sakra, potřebuji ještě normální dříví, to bylo velice hrozné. Abych přežil noc přece, já vám ukážu, co to bude. Tak. Jo, taky si někdy vyrobíme leát herbrnění. Mě říkal kámo, že je to fakt těžký. Já tomu věřím. Zabil jsem asi 1 miliardu krav a mám teprve 2 leát hery. Takže to je velice těžké. No dobře, zabil jsem 2 krávy. Tak já jsem myslel, že budu cool, když to řeknu. Tak. Pepaxík. Já jsem Pepaxíček. Ten váš síček, Pepaxíček, Tak. A tenhle díl bude fakt cool. Já si tu vyrobím charcoal. A bude ho fakt hodně. Budou skoro 2 stromy charcoalu. To je fakt hodně, víte? Asi ne, protože já jsem Pepax. Já za to nemůžu, že jsem tak hustý Pepax. Jo, já za to fakt nemůžu. Promiňte, musel jsem si mucnout mikrofon. Tady je coal. Máme coal. Já mám coal. Husté, já jsem Pepax, já mám hustý coal. Jo a hustý to mě naučil kámoš, jakože se to říká, když je něco velice coal. Tady je Iron. My máme Iron, jo, jsme nejpokročilejší let's player v Minecraftu, jo. Jsem, sorry. Jo, mám Iron, jo, mám Iron. 3 Irony, to je fakt hodně. Tak. Za chvíli toho já si ukončím. Já natáčím takovým programem, jmenuje se to Ops. A to jako on dělá malý soubory, používá to i Minecraft, což je já mu věřím, protože on je snad první jako youtuber. Takhle. Sorry, vypadl mi zvuk. Jo, to se stalo. Já vám to ale nebudu říkat, proč se to stalo. To bylo velice divné. No dobře, řeknu vám to. Vypadl mi zvuk a nevím proč. Tak. A ne dneska jede. Asi to vidíte. Tak. Haleluja. Tak. Tady z toho vodu si vycraftíme stycky. Tady jsme si vycraftili o 1 víc. Mě to furt dělá ty double vždycky, jenom ale rytmou se. Tak já nevím, řekl jsem rytmou se jako jako když mluvím in English.
Jako já to umím mluvit i angliš. Tak. A vidíme. Tady je to o jeden, dva, tři. Tady je to o jeden větší od vás si teda. Tak. Já jsem našla dneska Iron, což mě fakt potěšilo, jako, že už jsem tak dobrý hráč Minecraftu, protože nikdy jsem nečekal, že budu tak výborný, jako, už jsem skoro tak dobrý, jako, jsem nejlepší vlastně, ani Minecraft fakt to nemá, on má nějaký divný diamanty, ha, my máme Iron, jako, jako máme Iron, což je nejvzácnější kov v Minecraftu, tak Pepax, opa, Pepax style, to jsem si vymyslel, jak byl Gangnam style, tak jsem si vymyslel, opak Pepax style, jo. Tak. A tak se zrodila legenda Ironu Pepax, tak. A teď, tady je Hater. Jo, nemám tě rád, Hatere, hajčo, zapli jsme si EASY, což jsme udělali velice dobře. Máme 2 Irony. A víte, co si vyrobím z těch Ironů? Víte, já jsem fakt dobrý. Iron Sword dává 6 damage, což je fakt hodně. Vypečeme si fot, tak. A tady u našeho nového vytuněného domečku, který je teď velice dobrý z vzácných bloků, se s vámi loučím já, Pepax. A protože vás mám rád, tak jsem Pepax.